Milí diváci, vítám vám zase u mikrofonu ve studiu TZB Info při příležitosti veletrhu TZB Expo. A omlouvám se za malou technickou závadu, kterou jsme měli. Vy jste nás viděli a neslyšeli, ale my jsme si neříkali nic, o co bychom vás ochudili. My to, co jsme si říkali, tak řekneme samozřejmě i vám, protože jsme se bavili o tématu, které je připraveno na tento rozhovor. Vítám tady svého hosta, pana inženýra Radka Novotného. Dobrý den. Dobrý den. Řada z vás asi ví o jeho iniciativě Pravda o vodě a petici Voda 300 a dalších aktivitách. My už jsme se tady několikrát v rozhovorech bavili o tom, kolik voda stojí, kolik stojí teplo, kolik jak měřit, jak ušetřit. A to je samozřejmě tohleto téma cena vody je i tématem, teď to bylo tím prvním tématem vaší iniciativy Pravda o vodě. Tak kolik stojí voda v České a nově i Slovenské republice na vašich stránkách Pravda o vodě? No tak my máme jasnou mapu, kde je v podstatě nějakých 420 měst a jejich srovnání. To znamená vodné stočné v součtu, není to 15 společnostech, je to vlastně jsme asi největší server, co se týká detailního informování o tom, jaké ceny vody se dosahují a nejenom to, ale taky kdo je účtuje a kde část těch peněz vy to končí. Chcete divákům ukázat. A co se týká této mapy, tak v podstatě 2 roky dozadu vznikl nápad, nebo vlastně on vznikl dřív, on vznikl v době kauzy Gorilla, kdy jsme poprvé zaregistrovali, že hráči kolem vody jsou podobní na Slovensku a podobní v České republice, nebo v podstatě stejní. A při té příležitosti vznikla poprvé myšlenka, že stát, vlastně Česko-Slovensko, má stejnou základnu. Původně to byly státní podniky, z kterých se vycházelo, něco se nějakou formou dostalo do rukou soukromých firem a tak udělíme srovnání. No a pak jsme narazili v jednom rozhovoru, jsem narazil na pana Kuciaka, v té době vlastně už známého v rámci kauz, které rozklíčoval, a při nějaké diskuzi s ním jsme vlastně po druhé narazili na myšlenku srovnání Česko-Slovensko. Protože na Slovensku to není úplně tak po regionech jako u nás, tak tam jsme naráželi pořád na ten detail. No pak se po radově 4-6 týdnech, teď nechci říkat úplný detail, stalo to, co se stalo, pan Kuciak byl zavražděn a to byla taková výzva, tu mapu musíme udělat už jenom z toho důvodu, že jsme se o tom nějakou formou bavili. A pomohli nám sami Slováci, budete překvapeni, ta mapa sama o sobě je jak pro Česko, tak pro Slovensko. A když se podíváte, tak zjistíte, že Slovensko na rozdíl od nás má 2/3 vodáren nebo prodeje vody v rukou městských vodáren. Je tam jenom jeden koncern, který je samozřejmě i u nás. A co je podstatné, mají vyšší DPH než my, ale cenu vody mají v podstatě skoro o 30-40% levnější než u nás. Můžu vám říct, že Slováci na to reagovali, když to zjistili, tak vám volají Slováci, ať tu mapu stáhneme, protože jim zdraží vodu. Já říkám, necháme ji tam. A dovedeme to k tomu, že ty naše české politiky donutíme, aby se chovali stejně jako v tomto případě ti slovenští politici. Jo? To znamená, aby se ta voda dostala do úrovni. Dobře, když už teda ta cena bude taková, jaká je, někde kolem těch 90 korun průměr v České republice, tak ať ty peníze, které se od lidí vyberou, tak ať končí v trubkách, v řešení sucha, v zadržení vody, a v tom, že řešíme třeba plasty, jedy, polutanty a podobné věci ve vodě, a ne, že prostě pošleme někomu další peníze na další jachtu. To mi připadá absurdní. To je vlastně, když to řeknu, ta podstata toho vašeho projektu, že to není jenom o tom, podívám se, kolik mám cenu vody, to se ostatně můžu podívat na fakturu, ale jde o to, že je tam ukázáno, jak je to jinde, kdo tu vodu tam prodává, jak ji prodává. To znamená, co je jakoby podstatou, kromě té vlastní mapy, kde se podívám, to je jenom číslo. Podstata je úplně prostá. Prosím vás, všechno kolem vody v České republice, nejenom v České republice, zaplatí občan. To znamená, zaplatíme přehrady, zaplatíme trubky, které dovedou tu vodu do nějaké úpravny vody, zaplatíme trubky, které dovedou tu vodu do našich domácností, které odvedou do čistíren, čistírny vyčistí a vrátí zpátky do přírody. Nikdy
to nakonec nezaplatí nikdo jiný než občan. A já si myslím, že platí úplně jasné pravidlo. Kdo platí, proto ten systém musí být nastaven. A je nastaven? Není. A to znamená, čím méně mezi touhletou strukturou, tou infrastrukturou, o které jsem teďka mluvil, a tím, kdo tu vodu dodává, bude různých překupníků, přeprodejců, různých servisních firem a provozních firem, které přicházejí na tom systému jenom vydělat. Prostě to je logické, oni podnikají, vydělávají, tak tím více zůstane v tom odvětví. To je v podstatě celé. Jestli znáte pohádku o Trumtenberkovi, ano, určitě. Myslím, že i diváci, i na Slovensku Krakonoska, určitě. Když mi většinou novináři, teď v klobouk dolů, že jste se takhle nezeptala, říkají, pane Novotný, ale víte, ono je to strašně složité. Já říkám, není, znáte pohádku o Trumtenberkovi. Prostě přehradím vodu a prostě stoupnu si tam a lidi nemají vodu, tak ji budu prodávat. Prostě já budu ten prodejce a zbytek mi postavil Trumtenberg, že? Takže jako v pohodě nic mi to nestálo. A takhle ten systém funguje vlastně i u nás. My kolik postavíme těch trubky. Měst, nebo těch, no? Kolik měst a obcí má svoji vodárnu a fungují v tom režimu, jaký vy byste si přál, jaký by byl ten správný model? Když se podíváte na tu mapu, tak je to v České republice v podstatě úplně jasně vyznačeno. To, co je modré na té mapě, tak to je v rukou města a obcí. Geograficky nebo na základě takového základního pohledu je to tak půl na půl. Ale z pohledu tržeb zůstaly v rukou města a obcí hlavně ty méně lukrativní. Tam, kde ty tržby nejsou velké, tak to je takových 70% koncerny a 30% městské vodárny. Pozor, už proč se to lepší. Proč se města zbavili těch svých vodáren? Korupce, hloupost, naivita a geniální know-how koncernů, kteří vysvětlovali, nebo lidi, kteří pracovali pro ty koncerny, kteří říkali, přijde někdo, kdo vás zachrání a všechno za vás vyřeší. Umí se města starat o svoji vodu? Jasně. Máte důkaz, podívejte se na ty vodárny, které jsou... To je výhoda toho, že se nám podařilo řadu regionů ubránit. Takže dneska máme jasné srovnání, že českou vodu si umíme prodávat stejně kvalitně, ne-li kvalitněji, jako tu, když ji prodává zahraniční koncern. A prosím vás, ještě zapomeňte na to, že tady přišel nějaký zahraniční koncern, nějací odborníci. Oni si vzali naše lidi, naše trubky, naši vodu, naši infrastrukturu, naše zaměstnance a provozují to s tím sami. Generální ředitel koncernu Veolia je bývalý ředitel VAKu Zlín. To není žádný Francouz, který přišel s nějakým geniálním know-how. Buď on už byl geniální vlastně předtím, pokud je geniální. Jo. Takže tohle je odpověď taky na to, jaké zahraniční know-how tady vlastně přišlo. Víme, jak na vás vyděláme. Co se děje ve chvíli, kdy z města přejde voda, správa vody do takového modelu, kdy do toho vstupuje koncern. Co se změní pro ty občany? Priorita. Priorita prodejce vody. Pokud je to prodejce město, tak vlastního starostové zastupitele. Zcela upřímně, starosta má jediný ze cíl. Spokojený volič. To znamená obnovené trubky, čistá voda, a lidi, kteří mi dají znovu hlas. V žádném případě není jeho priorita dostat co nejvíc peněz do zahraničí. Když se tam dostane zahraniční koncern, tak zcela logicky přišel podnikat a jeho cíl je dostat co nejvíc peněz z toho odvětví na své účty do ciziny. Je to logické a ta priorita je tak zásadní, že ten, kdo to ovládá, ten rozhoduje o to, kterou prioritu prosadí. Jaký je ten rozdíl v ceně vody u těch dvou modelů? Lze vzít třeba nějaký příklad, aby jsme přiblížili, o jakých penězích se bavíme? Dívejte, my máme dokonce na stránkách srovnání, kde jsme ubránili Hradec, Pardubice, Náchod. Hradec, Mladá Boleslav. To jsou vlastně 3-4 vodárny. Hradec Králové se nepodařil ubránit, je v rukou koncernu. Mladá Boleslav se podařila ubránit, bránil to například pan Hamáček v době, kdy ještě nebyl vrcholový politik. A Náchod, Pardubice se podařilo ubránit díky rozumným komunálním politikům, kterým jsme poskytli nějaké informace, rozbory, důkazy a ti lidi se prostě postavili za ty občany. A srovnání je v podstatě prosté. V Hradci slibovali 30 let inflační růst ceny vody, který od prvního roku není dodržován a rozdíl je řádově oproti Pardubicím od nějakých 8 do nějakých 14 korun každý rok ve prospěch dražší vody v tom Hradci.
A máte potom z druhé strany, když se podíváte na Mladou Boleslav a Hradec, tak zjistíte, že ty ceny jsou podobné, ale rozdíl je v objemu investovaných peněz do infrastruktury. To znamená, ty peníze se od lidí, prosím vás, já netvrdím, že bude někdo, když to bude komunální, že se ORA bude zlevňovat. Ona nemusí tolik zdražovat, ale hlavní je, ale že ty to, peníze co si skončí za ty v těch peníze trubkách. pořídíme. Přesně tak. A to je ten základ toho, že když říkám, pokud zacyklíme ty peníze v tom odvětví, tak už do toho nemusím tahat tolik peněz z veřejných rozpočtů. To znamená znovu od občanů, ti lidi to platí po druhé. A tohle je věc, která si myslím, že každý soudný člověk, který prostě se na to podívá a ví, že to odvětví potřebuje další peníze, tak přece nebudu do toho sypat z nás státní kasy, když mi ze spodu toho tečou peníze a miliardy do zahraničí. Tak jsem v tom případě buď špatný hospodář, anebo pracuju pro někoho jiného, jenom pro ty občany. To je chyba. Jak dlouho běží projekt Pravda o vodě? Projekt Pravda o vodě neběží tak dlouho. On běží od roku 2013. Ale obrana vody, kterou dělám já, a ještě se to nemenovalo Pravda, běží od roku 2002. Kdy jsem podal první žaloby, prosím vás, s naivitou, že soudy v České republice rozhodnou do 3-5 let. A pak už nemám co říct. A pak, že to převezme stát, tu obranu, a máme vyřešeno a prostě systém se zastaví. A tak špatný systém se zastaví a nastaví se zpět systém jako veřejná služba. Takhle dlouhou dobu v tom pracujete. Došli jste přes všechny soudy, máte soudní rozhodnutí. Co je na tom špatně? Myslím si, že mně ani divákům není úplně jasné, proč se to teda nezmění, když je to takhle logický a jasný. Prosím vás, rozhodování o vodě, ať chceme nebo nechceme, je politická otázka. Problém v celé naší společnosti není jenom politika. Problém je nefunkčnost nebo pomalost soudu. Spravedlnost, vymahatelnost práva v České republice je prostě, já neřeknu nulová, protože se nám podařilo vyhrát, ale nám se podařilo vyhrát po 17 letech a museli jsme 4x vyhrát ústavní soud. 10 let nás bojkotovali soudci nejvyššího soudu. Prostě dokonce bojkotovali i to rozhodnutí toho ústavního soudu. Ale teď, když už teda ten ústavní soudce jo naštval a řekl nejenom, že poruší práva těch občanů, ale poruší dokonce, jako, že se dopouští soudní zvůle, protože nerespektují ani ústavní soud, tak už nám vzali zapravdu i ty soudci toho nejvyššího soudu. Vrchní soud, krajské soudy, fajn. Ale co justice je, podstata, je jeden krok, co je politici jsou druhá krok. Sporů, které jste vyhráli? Podstata těch sporů je v tom, že proto, abyste mohla uzavřít smlouvu s tím koncernem, musíte mít souhlas valné hromady. Zákonná podmínka. Pokud ten souhlas byl vydán... Valné hromady těch vodáren, těch vodáren. V té době ještě v rukou města. Tak, oni uzavřeli... ono je na tom úplně nejsmutnější to, že tu vodárnu ovládl koncern a pak sám sobě pronajal na 30 let ten provozní systém, nebo uzavřel sám se sebou tu smlouvu. Takže to my dokazujeme 20 let těm soudům, ty soudy už to dneska akceptují. Ale problém je, že v těch vodárnách sedí v podstatě stejně lidi, kteří to kryjou, anebo nedělají věci, které by měli dělat, když už teda ty rozsudky jsou. A tu jsme u té druhé člány, u té druhé půlky toho problému. Justice už se zpamatovala, ale politici zatím ne. A proto, to vám musím říct, abyste potom mohla zasmečovat nějakou otázkou, je jasné, že když jsme probrali tu justici, tak my jsme se rozhodli, že probereme i ty politiky. A kam jste došli? Do Senátu. Došli a děláte jsme... něco špatně? Ta voda je pořád stejně? No ne, já myslím, že ne, pozor. My jsme samozřejmě měli, diskutovali jsme na to téma, jestli do poslanecké, zákonodárci to můžou zmínit. Úprava ústavy a přijetí základních principů, které jsme vydefinovali v petici Voda je život, ta vede k nápravě. Prostě ty principy jsou postavené na tom, že v tom odvětví se přestane se s tím kšeftovat s tou vodou. Prostě zacyklí si ty peníze v tom a samozřejmě to bude spravováno s těma prioritama, které jsme si vysvětlovali na začátku. A na tom, prosím vás, už jsem slyšel nějakého pana vizionáře s titulem MBA, který o mě prohlašoval, že chce něco znárodňovat a podobně. Prosím vás, vymahatelnost práva nebo trvání na tom, že protiprávní stav bude ukončen, nemá nic společného. Ne, opravdu nemá, zdůrazňuju, nemá nic společného se znárodňováním. A vzhledem, kdyby znal historii naší rodiny, tak
v životě nevypustí slovo komunismu znárodňování z úst. Takže jako já to beru, že pán se potřeboval zviditelnit, anebo má nějaký mentální problém, tak to už nemusíme řešit. Problém je v tom, že teď je ta otázka nastavena v Senátu. My jsme s tou peticí, kterou podepsalo nějakých 32 tisíc lidí, ji předložili v Senátu a Senát ji bude projednávat. A my jim dáváme další informace, tak, aby věděli, proč v tom Senátu jsme. Možná se zeptám ještě jednou dokola. Když vy jste připravili materiály, víte, jak by se to mělo udělat, jak by se to dalo udělat, máte soudní rozhodnutí, že došlo k nějakým věcem, které byly protiprávní. Co potřebujeme teda, kde je ta změna, co potřebujeme udělat? My potřebujeme změnit ještě legislativu, teď ten soud rozhodl na základě legislativy stávající, rozhodl, že máte pravdu, že je to potřeba změnit. A proč potřebujeme změnit? Potřebujeme ještě změnit legislativu? Potřebujeme vyměnit politiky? Potřebujeme vyměnit starosty? Ano, jako je to, to vy jste to v podstatě všechno vyjmenoval, zapomněla jste na jednu složku a to je policie, jo? Mm-hmm. Prosím vás, ve Francii to skončilo tak, že se odhalili v těchto kauzách ve Francii, v Itálii, v Německu obrovský korupční prostě prostředí, které funguje, kde Francouzi prostě zjistili, co se tam děje. Odnesli to politici, odnesli to lidé z koncernu. Skončilo to tak, že ty města, nějakých 72 nebo 76 měst velkých, opravdu velkých, si převzalo tu prodej té vody zpět. U nás policie dokonce tvrdí, že se nic nestalo, i když jsou ty rozsudky, což je prostě, to nejde. To vlastně, to fakt jako to je proti zákonu zachování hmoty i proti zdravému rozumu. Jo? A to je jeden problém, protože v okamžiku, kdy ti lidé jsou u té moci a nic se neděje, a vlastně jim nic nehrozí zatím, tak oni jedou dál, protože samozřejmě dokud z toho kape, tak je to fajn pro ně. A to je taky důvod, proč se snaží, abychom třeba těm senátorům nebyli schopni dát ty informace v plné palbě, když to řeknu takhle. A to jsme teďka zažili v konec konců při nějakém prvním takovém větším kontaktu se senátem, kdy si myslím, že lidé, kteří jsou v petičním výboru senátu, jsou fakt korektní lidé. Jenom si myslím, že jsou trochu naivní, když to řeknu zcela jako upřímně, a teď nechci nikoho se dotknout, ale myslím si, že nečekali nebo vůbec nemyslí si, že by někdo vzadu tahal za nitky. A cílem toho tahání za nitky je, aby to proběhlo pokud možno. Bez veřejnosti, bez přítomnosti médií, bez toho, že bychom tam byli v plné palbě lidí, kteří prostě každý něco řekne. To znamená co nejméně informaci, formálně splněno, projednali jsme, bylo to tady řečeno, bereme na vědomí, děkujeme, nashledanou, užijte si a plaťte. Jo. Asi teď jasná otázka, co můžou udělat diváci, co můžu udělat já, co může udělat každý, super, který za vodu platí? To je otázka, kterou díky za ní, protože ne každý, spoustu lidí si myslí, že nemůže nic udělat. A spoustu lidí říká, já to vidím z těch komentářů, my máme asi 44 tisíc lidí na Facebooku Voda lidem. Jo. A tam ne, tam jsou lidi, kteří jsou odhodlani se bránit a brání se. Proto vznikl i nadační fond, aby se lidi mohli bránit, protože jedinec je snadný terč. Ať už pro ty komunální politiky, to už přijdou potom takové, víš, manželka tvoje tady pracuje ve školce, neměl by ses k tomu vyjadřovat, jo, a tak dál. Těchto těch jako podobných věcí je fakt, jako existuje spoustu forem nátlaku. Když jsou ti lidi jak kdyby pod nadačním fondem, tak zaprvé, pokud něco podporují, tak to nikdo neví. Protože my máme i formu, kdy můžou třeba podporovat finančně, ale podporují přes darujme.cz a vůbec nikdo se to neví. A to řeknu takovou perličku, možná, že vás to potěší. Nám přispívají i lidé, kteří pracují u koncernu. Ale přes darujme.cz, protože kdyby se to dozvěděli koncerny, že nám poslali na transparentní účet nějakou finanční částku, tak mají pracovní problém, minimálně pracovní problém. A dokonce nám přispívají někteří lidé, kteří sedí v dozorčí radě jednoho koncernu. Jaký je příspěvek, který je pro vás smysluplný? Jakýkoliv. Neřeším. Prosím vás, dostávám to je, tím bychom možná mohli skončit. Nebo ještě potom řeknu přesně to, ale řeknu příběh, který je neskutečný a pro mě to dokazuje o tom, že ta voda fakt jako je, že stále víc chápe u lidí, jak to je. Mám jednu paní, která je dneska 80 roku, dneska ne, ale jako tento rok. A ona začala tím, že chodí s nějakýma kamarádkama z volejbalu na kávičku.
takhle jsme se spolu se potkali, že vlastně ona mi ten příběh řekla. Neměla počítač, neuměla na počítači, neměla Facebook. A někdo jí řekl o pravdě o vodě. A ta paní prostě poslala 500 korun, ale chtěla poslat 50 korun, protože se na tom Darujme.cz uklepla prostě a neudělala to poprvé. Takže jsme to zjistili, vyřešili jsme ji, poslali jsme jí peníze zpátky. A ona od té doby posílá každý měsíc 50 korun. Ale to není jako, že 50 korun. Když těch 50 korun přijde, já vím, kdy to chodí, tak já si fakt sednu a poděkuju. Každý měsíc poděkuju, protože to je nejcennější 50 korun, jakou jsem kdy v životě dostal. Ale podstatné je, ona si pořídila notebook, nebo přes vnučku, naučila se s tím notebookem pracovat. Pak se přihlásila na Facebook, absolvovala nějaké a naučila se na Facebooku, aby mohla sdílet informace. A když jsem ji požádal, aby nepřispívala, říkám, vemte to, zajděte na kafe, dejte si 2 deci vína a myslete na nás a sdílejte. Tak ona mi řekla, pane Novotný, prosím vás, nechte mě ten pocit toho, že fakt jako něco dělám a tady těch drobných 50 korun jako mě nezabije, ale já vím, že jsem přidala kapku k tomu, co vy říkáte. Já říkám, moře se skládá z kapek. Jo? A to tak je. Takže to je krásný příměr k vodě. Ano, ano. Takže to, o tom to je. Já řeknu možná nejvíc, čím nám lidé můžou pomoct, je, když podepíšou petici Voda je život. Přečtou si ji, pokud sdílí nebo budou mít stejný názor, tak se přidají. Dneska tam je 32 tisíc lidí. Jak to dopadne v Senátu, jestli to tyhle zákonodárci jako uchopí, pochopí, jestli to bude boj ještě delší dobu, jak dlouho to bude trvat, to nikdo neví. Ale já říkám, petici, budeme podpisy, sbíráme dál, bude nás víc a víc. Nezbavíte se nás tím, že to projednáte za zavřenýma dveřma. Ten problém tady je tady sucho. Prostě tam do toho odvětví budeme muset dávat další a další peníze. Takže jenom poroste počet lidí. To znamená pravdaovodě.cz/petice. Přečtěte si to a pokud s tím souzníte, tak se přidejte. Vy jste tady několikrát zmínil Facebook, nadaci, webové stránky. Můžeme tedy zrekapitulovat to, protože samozřejmě důležité je, aby lidé měli možnost ty informace si v klidu doma přečíst, zhodnotit si sami pro sebe, co si o tom myslí, případně se obrátit na vás a zeptat se. Takže ještě jednou, je webový projekt pravdaovodě.cz. Ano, pravdaovodě.cz, to je datový portál, kde jsou informace. Pak je Facebook. Facebook je facebook.com/voda lidem, to je sociální síť. A pak máme ještě? A pak máme petici, kde se můžete podepsat, kde vlastně můžete udělat první krok, který fakt udělat každý a nic ho nestojí. Ale nejdřív si to prosím vás přečtěte, ať nepodepisujete jenom něco, protože jste naštvaní. Ať tomu rozumíte. Dobře. Myslím si, že to byl závěr. Děkuji vám za rozhovor, děkuji vám, že jste přijel. Vodu, už jsem to říkala ve středu v jednom vstupu, že bavíme se tady o celé řadě třeba zdrojů na teplo, bavíme se o tom, který zdroj vyměnit za co, protože prostě to teplo umíme vyrobit různě, s různou efektivitou v různých zdrojích, ale vodu máme jenom jednu a měli bychom se snažit, aby jsme s ní šetřili, aby to, co se za ní platí, aby se vrátilo, tak jak říkal pan inženýr Novotný, do toho kruhu, aby jsme té vody měli dost, aby jsme ji měli kvalitní, protože ji opravdu potřebujeme. Takže ještě jednou, milí diváci, zmínili jsme místa, kde se můžete informovat. Prosím, udělejte tak, protože jenom tak si můžete udělat svůj vlastní obrázek. Tolik k tomuto rozhovoru a já vás v tuhle tu chvíli pozvu ještě na další pokračování streamu. Zůstaňte s námi. Dobrý den, jmenuji se Radek Novotný, jsem autor projektu Pravda o vodě a současně spoluzakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Cílem toho fondu je vrátit hospodaření a správu vody do rukou měst a obcí a zastavit systém, kdy na vodě vydělávají na soukromé subjekty. Jsme toho názoru, že voda jako strategická surovina má být spravována jako veřejná služba a ne jako zdroj dolování zisku soukromých firem. Pravda o vodě ruší absurdní systém, který říká: občane, pij, neptej se co, plať, neptej se kolik a komu, přichází sucho, zaplať, přichází povodeň, zaplať.
Nadační fond Pravda o vodě je projekt koncipovaný formou datové žurnalistiky a investigativní žurnalistiky, postavený na tom, že poskytuje informace, které jsou pro všechny, které je používají, dostatečně silné na to, aby byli schopni ustát veškerou potřebnou argumentaci. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.